Tak zdravím všechny příznivce toho mýho YouTube. Dneska tady mám vážené hosta ze zahraničí. Ne, v poho. Máme tady Milošek, s kterým se známe už, bych řekl, od začátku, co tady takovou tu nějakou cestu i v tom mediálním, i na těch Zoomech jdu. Tak jsem rád, že se tady objevil, takže on se vám nějakým způsobem představí sám. Takže Miloši, jak by ses představil, nebo když už seš ten zahraniční host, tak nám řekni takovou tu krátkou biografii svoji. Tak já předně ti děkuji za pozvání. Já nevím, krátkou biografii. Tak... OK, otázka bude, jak se dostal do Německa a kdy, aby jsme tak nějak věděli, se orientovali. Do Německa jsem odešel už v roce 91, víceméně profesně, ale pak jsem se vrátil zpátky do Čech a potom jsem do Německa odešel definitivně v roce 2013. Mm-hmm. Kdy jsme se vystěhovali s manželkou. Aha. Takže OK, v zahraničí žiješ delší dobu. Ty děláš profesně co, aby jsme tak nějak věděli? Já jsem vystudoval v podstatě rehabilitaci a nějaký sportovní trénink a sportovní péči jakoby řeknu, i postižený sportovce a já působím na rehabilitační klinice na geriatrickém oddělení, kde se staráme. A jaký máte teda pacienty, nebo co tam my je? My máme, na geriatrii jsou pacienti, kteří jsou víceméně nehybní po nějaký operaci nebo po nějakém zákroku, po zlomenině, ale máme i mladší pacienty, kteří nejsou schopni samostatně se pohybovat, takže jde většinou o vozíčkáře a ty u nás třeba žijí v nějakých Petronius Wohnungen, což jsou teda byty, které můžou, že tam můžou třeba žít i dlouhodobě třeba 3 až 5 let. A tvoje nějaká jakoby ta náplň pracovní? Moje pracovní náplň je v medicíně je tréninksterapii, neboli teda lékařská tréninková terapie, kdy to zahrnuje celou jakoby škálu od vody, od cvičení ve vodě, od nějakých posilovacích cvičení, s těma lidma od balančního tréninku přes vedení nějakých skupin právě po operačních nějakých jemnějších pohybech a dál ještě výcvik správný chůze po operaci a prostě celý ten sortiment jakoby. Tak to mě mohl pomoct, když mi bylo 17, já jsem si zlomil nohu, ale já vím, že dodnes jsem po tom, že jsem nedělal pořádnou rehabilitaci, tak jsem se naučil, vytvořil špatný návyk chodit. Ano. Dodnes jsem z toho měl i celá ta noha trpěla nějak a teďka na závěr se to projevilo v kyčli. Je to možný asi, že pravděpodobně? Ano, to je možný a pokud by si byl v mojí péči, což seš, takže se musí jakoby odstranit. Je to v podstatě, to koresponduje s tím naším tématem, jakoby se musí ten špatný pohybový vzor, který je uložený v mysli, tak se musí jakoby přeprogramovat. No. Já bych šel ještě víc do hloubky, protože já ti řeknu, jak se mi to teď léčí. Léčí se mi to tím, že opravdu ani ten návyk já nepřeprogramovávám, ale vím, že zatím byla za celou dobu, co ten návyk tam je, tak zatím jsou určitý proud emocí tam byl. Jo, už v té době, když se mi to stalo, že to má nějakou charakteristiku nějakých emocí a teďka pokud ty emoci se teďka, řekněme, nebo přesvědčení, které se projevovaly emocema nějakým, tak teď, když se mi to rozpouští, nebo už všechno rozpouštělo, tak jak říkám všude ve videích, jako poslední přijde hmota, tak normálně pořád se to přenastavuje a to je tak zajímavý proces, kompletní noha, jo, se přenastavuje. Jednou byla kratší, jednou delší, jednou jsem vyskulal, jednou míň. A to během asi 6 měsíců tam bylo 6 různých úrovní a teď doznívá taková poslední, bych tomu řekl, už to cítím poslední. Ale zase mě to ještě jde i přes koleno, který jsem měl na druhé straně, kde se to možná taky nějakým způsobem objevilo. Ale můžu ti říct, že třeba to koleno, to jsem pak zjistil, že když jsem dělal velký akce, když jsem dělal třeba u mě nějaké setkání, dřív tam byly koncerty, kapel a výstavy, a já jsem to chystal a šel jsem na dřeň, tak jsem tam měl ten návyk prožívat ten stres předtím, že žel přímo přes to koleno.
No, to totiž takhle přesně je, ale já aniž bych chtěl nějakým způsobem zpochybnit třeba svoji práci, kterou jsem vystudoval tady ve hmotě, jakoby řeknu, tak ono to totiž takhle ve skutečnosti je, že já mám opravdu někdy pocit, protože já vlastně to, co prožíváme, to, co jdeme, tu cestu, tak já se jí dotýkám v průběhu celého dne třeba 40krát ve hmotě. A čím dál tím víc zjišťuju, že by úplně stačilo, kdyby člověk s těma lidma si mohl sednout a popovídat, že jako to naše zařízení by bylo zbytečné. Samozřejmě, že tam ty programy, tak jak to říkáš, i málo lékařů to takhle vidí, ale ty programy jako toho, jak na základě těch programů a přesvědčení vznikají takzvaný, já tomu říkám, usazení v těle. To znamená, že pokud i my přeprogramujeme, jak jsi to řekl na začátku, jenom to myšlení už je úspěch. Mm-hmm. No, nebo nějaký ten pohled. Přesně tak, a já to vidím i u našich pacientů, kteří se k nám třeba vrátí a oni po tom svém prvním pobytu třeba vůbec se jim nepodaří pochopit, proč se jim to stalo, ten úraz. Protože vlastně ten úraz, podobně jako některý lidi, který potkáváme v životě, ať jsou to naši partneři nebo naše děti, tak nám nějakým způsobem odráží to, čeho bychom si měli všimnout a to, co bychom, na čem bychom měli pracovat. Takže u těch našich pacientů je to úplně stejný. Oni prostě v okamžiku, kdy já po nich chci, aby třeba někam přešli a vidím, že ten člověk prostě vyskočí, a tak mu říkám, proč ty si celý život chvátal, viď? A on řekne, no jasně, že jo. A vůbec jakoby to nedomyslí, že vlastně de facto ten jeho úraz ho měl zastavit. A s tím já se prostě denně setkávám, že ho měl zastavit. To, co se snažíme jakoby říct, je to zastavení se a podívat se na to z nějakého nadhledu, proč se mi to vlastně stalo. Jo? A u nich to je většinou, nemohl jsem se zastavit, protože já jsem musel. No, jistě, protože... Jasně, ano, no. Ale přesně takhle to je, to jako už opravdu zabíháme do toho taju, toho nějakého i toho našeho zvědomování, k tomu se asi dostaneme. Ale abych se vrátil na ten začátek teda toho, dostal ses do Německa profesně, tím způsobem tam nějak fungoval. Dneska nechci říkat, že prostě to vidíš jinak nebo z duchovního pohledu jinak, protože lékaři jsou, nebo lidi, kteří pracují tady v tom prostředí, jsou velice pragmatičtí, studují tady tyhle věci, mají tam nějaké informace. Byl jsi už nějak duchovně založený nebo viděl jsi nějaké ty věci, jako co se týká, o čem se teď bavíme dřív? Tak tam, ale já jsem vždycky... Tím, že jsem si v Německu právě v tom prvním období udělal akupunkturu, tak jsem už tehdy jakoby měl sklon k těm spíš alternativním způsobům léčby. A samozřejmě, že to v nějakém logicky státním zařízení úplně nejde. No nicméně jsem se na to díval už tehdy jakoby tímhle stylem, že de facto... Existuje spousta věcí, které by člověku dokázaly pomoct. A není to úplně teda ta, třeba řeknu, lékařská věda, jo, která to samozřejmě řeší. Je to prostě rozvinutá společnost. A, samozřejmě nemůžeme zpochybnit to, že když někdo si zlomí nohu nebo opravdu má těžký úraz, ano. Třeba co se týká míchy, a pokud vy s ním dobře zapracujete rehabilitačně, tak jasný, že jste jim pomáhali a že tam ty věci se velice efektně i dávají dohromady, protože ta rehabilitační práce, řekněme na té úrovni hmoty, prostě význam má. Samozřejmě, to, já to určitě nespochybnuju, akorát tam jde o to, že v podstatě my tu nemoc chápeme tak, že ta nemoc nám jakoby něco ukazuje a pokud jdeme jakoby sami do hloubky a zjistíme a snažíme se to nějak uchopit, ale samozřejmě ne hlavou, spíš to procítit, tak třeba zjistíme, že nás to někam vede, že nás to někam zavádí a že jsme něco třeba v tom našem hledání uvnitř třeba něco opomněli, že prostě nám to jenom tak nepřišlo. Když už nám někdo něco ukazuje pořád nebo pořád se nám opakuje, přesně. Tak tam už je to několikrát očividný, přestože to spousta lidí nevidí. Já bych se chtěl zeptat teda ještě k tomu,
OK, takže se dotkneme takového nějakého toho... já vím, že jsi říkal jednou na začátku, vícekrát jsme se o tom bavili, že jsi zhlédl moje video a nějakým způsobem si prozřel nebo něco. To bych chtěl spíš nechat na tobě. Už v té době si něco šel, nebo jak se to vůbec semlelo tady tohle, tahle událost? No tak ta událost je hodně zajímavá, že vlastně my spolu rezonujeme od první chvíle, kdy jsem to nějakým způsobem, kdy to ke mně nějakým způsobem přišlo. Já jsem byl jakoby úplně normální dítě, měl jsem létací sny do nějakých 15, kdy jsem prostě se mi zdávalo o létání a potom bylo i nějaký období, kdy jsem se snažil, zvláště teda proto, že jsem aktivně se věnoval karate a karate bylo spojený se zen buddhismem, s filozofií, tak mě tyhle věci zajímaly, tak mě zajímala mě akupunktura, všechny ty věci, tak jak to bylo ve středověku v Japonsku, ale jakoby já jsem měl tisíce otázek, na které jsem neznal odpovědi a to bylo asi takový, protože jsem byl vždycky takový, hodně jsem četl a byl jsem takový přemýšlivý a chtěl jsem spřít jakoby prostě na určitý věci. Vzpomínám si na jednu příhodu z dětství, kdy jsem, já pro tu mladší generaci je to nepochopitelný, ale já jsem tehdy dostal Adidas bundu a tu jsem si nechal na běžeckém tréninku na můstku v parku a někdo mi tu bundu ukradl a řešil jsem to se svým otcem a říkám, on se samozřejmě mě rozlobil a říkal, neměl si tam nechávat a já jsem mu už tehdy řekl jako 12-letý kluk, tati, proč jsou ty lidi tak zlí, proč je ten svět tak nespravedlivý. A tohle mě vlastně provázelo celou tu moji cestu. Já jsem neustále hledal odpověď na otázku, proč je jakoby málo lásky mezi lidma, proč vlastně to, proč se jí víc nedostává. Jakoby. Takže samozřejmě jsem miloval pohádky, ale jako do tohohle momentu já jsem prožil úplně normální, standardní život i vztahově a domníval jsem se, že to, co žiju, že je nějaký štěstí. No. Úplně čirou náhodou jsem zahlédl na YouTube prostě video v nějakým odpočinkový chvíli, kdy jsem tak proklikával a tam se stala teda velmi zvláštní věc, že v podstatě podobně jako ty si to měl u Jirky, tak já jsem ještě snad nezazněla první věta, já jsem najednou úplně cítil, jak opravdu jako na klik, ty vole, to jako... A zacítil jsem neskutečně silnou rezonanci, okamžitě jsem ti napsal. To bylo v kterém roku to bylo? To je úplně na začátku, no, to je nějakých snad 2019. No, to bylo, jak jsem dělal na ty transformace, nebo ano, někde? Ano, to byly ty první videa, co si jakoby... Dělal k meditacím. Mě tam okamžitě zaujalo několik věcí. Za prvý, posaďte se, neberte to tak vážně, že tam byla neskutečná lehkost. Vysvětlení bylo... Já jsem nikdy nezažil tak jednoduše podaný, prostě, že to snad musí pochopit každý, jsem si říkal. To je přeci tak úžasně logicky všechno vysvětlený. Jako nějaký video o bytí, o Bohu, do hloubky, jak vzniklo bytí a všechno. Takže já jsem úplně všechno vstřebával. Vzpomínám si, dneska ráno jsem hledal to bydliště tady, tu adresu a vzpomněl jsem si a vyskočil na mě první mail, kdy jsem ti napsal, prostě plně s tebou rezonuju a já nic nepotřebuju. Já prostě... Tyhle maily, ani mi neodpovídej na ten e-mail. Tyhle maily opravdu, všichni, co mě napsali, že se chcou jenom propojit, nebo jako, že jenom chcou sdělit, že to tak je, tak takhle to bylo i s Františkem třeba Klapkou. Prostě on napsal, já bych se chtěl jenom s někým prostě o tom pobavit, nebo setkat, když už tohle.
a ty jsou fakt super, jo? Protože třeba i co se týká tady těch rozhovorů, kolikrát lidi napíšou, já bych s tebou chtěl, já bych tam chtěl udělat rozhovor, já ti pošlu tvůj životopis, jo? Jako napíše takovej příběh a pošlu tvůj životopis. A já jsem mu napsal životopis, jako nemusíš posílat, prostě o to přece nejde. Většinou ten rozhovor nejlepší pro mě je s tím, že ten člověk ani o ten rozhovor si neříká, ale jenom napíše, že se cítí a že souzní s tím, co já dělám. A to je prostě jako úžasný. No a pak ten další vývoj byl hodně zajímavý. Já jsem od samého začátku tím, jak bydlím daleko a neměl jsem tak asi jako spousta našich přátel teď v těch našich kruzích to má podobně, že chce s někým sdílet, chce s někým prostě probrat to, co se děje, tak jsem vlastně cítil potřebu, že nějakého osobního setkání. No a vlastně přijel jsem na setkání v Orlických horách, který bylo úžasný, kde byl teda i Petr Klapka a kde jsme se jako osobně setkali. Mezi tím byla možnost sdílet na Zoomu to, co člověk prožívá. A je teda hodně zajímavý, že já si myslím, že tím v tom prvním propojení, tou první rezonancí došlo k probuzení. Že se mi to hodně jakoby otevřelo, ale to vůbec nebylo probuzení, v podstatě jakoby ještě vůbec nic neznamená, protože člověk začne jenom prohlídávat hru, kterou tušil, že něco není v pořádku, ale začne jenom prohlédávat, jako najednou vidí, jak to funguje, jak prostě kde stojí on, kde je ta společnost a co dělá za kroky. Ale já jsem v tu dobu byl neskutečně šťastný v práci, chodil jsem tam rád, bylo to pro mě z lehkostí, tak jsem si to tam nějak odtančil a nějak ten život jsem žil v takové radosti, myslel jsem si, že prostě jsem že to je ono, jo? Že to je jako ono. No. No a přišlo osudné setkání v Orlických horách, kde jsem se teda vrátil a tam přišla jakoby nějaká přestavba nebo něco. Vrátil jsem se domů, ještě jsem vůbec jakoby nic netušil. Mm-hmm. Já bych tady ještě vsunul, že prostě to, že člověk zvedne ten zadek a opravdu jede někde, je zajímavý. Jo? Že prostě to jsme měli setkání pátek, sobota, neděle. Poměrně jsi to měl daleko. Dorazil si tady na to setkání. Užili jsme si, jo? Což bylo super. Setkali jsme se tam společně se podobně naladěnýma nebo stejně naladěnýma lidmama, jak já říkám. A ty posuny prostě kolikrát, nebo ty věci, které si odvážíme, nejsou tím, co já tam předávám, ale jsou tím, jak jsme se propojili. Jak důležitý je se i propojit. A teďka nám můžeš říct teda ten pochod, jak jsi přijel domů? No tak já jsem přijel domů a najednou prostě mi bylo úplně jasný, že do té práce, do které já jsem se vždycky tak neskutečně těšil, do té radosti, ta radost se úplně ztratila. Úplně. A já jsem musel zůstat doma 3 dny, ale pak jsem to prodloužil vlastně na týden, kdy jsem měl ještě nějaký volno. A začaly se teda dít fakt věci ve fyzickém těle. Já jsem měl opravdu pocit, jako dneska bych to asi snad mohl říct tak, že jsem měl pocit, že moje já mě úplně spálí. Jako, jo? Že moje já mě spálí. Já jsem úplně hořel, přitom jsem neměl teplotu, ale cítil jsem se úplně prostě, bylo mi neskutečně smutno. Bylo to poprvé, co jsem ti psal, co jsem tě skontaktoval, ale nedošlo ke kontaktu, protože ty jsi mi napsal, je to v balíčku semináře, procházej to. Já jsem to skutečně udělal a pak teda byl zajímavý, ten proces netrval jenom celý ten týden, ale pak byl teda Zoom a vlastně, kde jsme se spojili a já nevím vůbec, jestli budu schopný to říct. A všichni se ptali, co Miloš. A já tady teďka do toho vstoupím. Já si pamatuju ten Zoom, kdy proběhlo opravdu i v těch předtím v těch zoomech i potom ty další zoomy, tady toto bylo období, který silně
jakoby jsme cítili, nebo já jsem cítil, že prochází nějaký proces. Teďka i lidi na Zoomu nějakým způsobem viděli, že se stáhl, že seš v procesu, že se stáhl do sebe. A bylo tam zajímavé, jakým způsobem, jaký vlny rezonance v tom, že ty si začal potom i malovat, asi se k tomu dostaneš, tvořit něco, to bylo asi později, ale tam už to začal, jakým způsobem vznikla vlna rezonance vzájemné a jak se věci začaly i na té osobní úrovni propojovat, aniž by se někdo dotýkal konkrétních věcí. Ano. Proběhly tam výměny, které se tady nedají ani popsat, bylo to hodně zajímavé. Já jenom bych chtěl ještě dodat, že tobě už třeba to zvědomování, který já tady jakoby nástroj předávám lidem, tak to by už byl předtím vlastní velice rychle a byl schopen i tam někde se 70-letýma babičkama nějakým způsobem na té úrovni pracovat a tebe to člověk ani nemusel vysvětlovat, tobě to bylo hned daný. A teďka pokračují teda ty o toho Zoomu. No tak v tom osudovém Zoomu se stalo, přišla nějaká otázka, co Miloš? A já jsem řekl, mě se neptejte, co já, protože já už není. Moje já přestalo jakoby existovat a zvedla se obrovská vlna podpory, za kterou bych chtěl poděkovat jakoby všem, protože na Zoom chodí lidi, kteří třeba tam ani za dva roky neřekli jediný slovo, ale přesto tam jsou. A jenom, takže mi začaly chodit maily a zažil jsem obrovskou podporu, to bylo krásný. A vlastně za to všem děkuju, protože ukazuje to sílu právě propojování, ať už je to ve virtuálním prostoru, nebo ať už je to osobní setkání, tam je to ještě jakoby silnější samozřejmě. A takže jsem se vrátil a nějakým způsobem jsem tedy potom začal chodit do práce, ale zjistil jsem, že už mě ta práce vůbec netěší. Ještě jsem to pořád nebyl já, starý Miloš umřel, starý Miloš už neexistoval a nový Miloš se ještě nezrodil, takže asi takhle bych to řekl. No a přišlo nějaký druhý období, který bylo předvánoční. Já jsem najednou začal mít obrovskou potřebu ty svoje pocity, který jsem prožíval, vyjádřit nějak. A přestože jsem nikdy nemaloval, já jsem úplný amatér, já nemám vůbec žádný vzdělání v tomhle oboru, tak jsem si prostě koupil barvy, plátno a namaloval jsem první takový obrázek a přišel druhý, třetí, vše bylo před Vánoci, tak jsem chtěl namalovat obrázky rodičům. A takže jsem jako dárky a aniž bych to tušil nějakým způsobem, tak už v nevědomí jsem do těch obrázků těm rodičům dával vlastně to, co někdy z hlediska úcty, autority není možný, nebo jenom z hlediska taktu, nemůžeš si sednout s maminkou, i když jsem to taky zkusil a říct, mami, pojď, já ti něco vypnu, já ti něco odpojím, ty víš to dobře, protože my jsme stejně staří, takže to jakoby nejde, ale tak jsem to dal nějak do těch obrazů. A přišlo druhý takový úplně osudový moment, kdy obrázky jsem daroval, mělo to velikou odezvu a vrátil jsem se domů, zase zpátky do Německa. A tady bych fakt chtěl říct, že některé věci se dočišťují ve snech. A kdy já jsem měl hodně přísnou výchovu a nějak jsem ve vztahu s tátou, protože pro mě byl vždycky velkou autoritou, tak v nějakém jednom ze snů jsem prostě došlo k úplnému odpuštění. A to byl asi ten klíčový moment, kdy já jsem si uvědomil, že vlastně ty role, které oni hráli, které v podstatě přišla neskutečná vděčnost jakoby, k těm ten, rodičům. Ten léčebný rodinný proces prostě opravdu vzal veliký jakoby až rychlej spát v tom neefektivnějším způsobu, který bychom hlavou ani nevymysleli. Uh-huh. A šlo to přes ty obrázky, šlo to přes tu pozornost, přes ten tvůj zájem toho vůbec se tomu věnovat, ale už ne jim vysvětlovat nebo chtět odpovědi. A šlo to přes obrovský odpuštění, který jsem taky sdílel na Zoomu a byl to další z velmi silných momentů, kdy prostě
kdy si člověk jakoby uvědomí, že všechno, všechny situace a všechno, co se mu v životě stalo, tak bylo jeho, tak si to v podstatě vytvořil. A vytvořil si to proto, aby ho to posunulo k té lásce, k tomu, čím my jsme, protože my jsme v podstatě jenom láska. No super, jako já, když si to vezmu z toho mýho úhlu pohledu a vím, že ty jsi, nebo my se setkáváme opravdu často na tým Zoomu a vím, že některé ty Zoomy, nebo když jsem tam nebyl, tak jste měli vy a Petra tu zodpovědnost, ten Zoom víc, kde se nikdo nevede, ale spousta lidí mě říkalo, jo, když tam nebudeš ty, Pavle, na tým Zoomu, tak to nebude ono, jo, ale můžu říct, že to bylo jako velice, já jsem tam ani nešel na ten Zoom, že bych tam šel pro nějakou kontrolu, ale když viděl jsem, že to bylo možná to nejlepší, co jsem v tu chvíli taky mohl udělat spontánně zase, ne slyšet, poslouchat ty lidi, když tam nebudeš ty, tak to tak nepůjde, ale dát zase tu zodpovědnost za tu důvěru těm, kteří tam jsou. A to se ukazuje jako ta největší výhra vůbec toho, že spousta z nás, jo, nejenom ty, Petra, Pavlína, spousta z nás se probouzí a osvobozuje do takových stavu, že je schopna, nebo schopna, tam je ta, tam se otvírají ty možnosti toho předávat to všechno zase na ty ostatní. Jak to vnímáš ty? Jak vnímáš ty takovou tu, jakým způsobem můžeme předávat, že nejde jenom o to něco víc nebo řídit, ale co ne, je zatím? Ne, vůbec ne, vůbec ne. V podstatě já to mám nějak tak, že v tom se vlastně změnilo i v tom charakteru té mý práce se to jakoby hodně změnilo, protože já poté, co jsem nějakým způsobem rozpoznal, jak je možný, že je možný tomu člověku jakoby nějak pomoct, pokud je v nějaký třeba zoufalý situaci, a projít to s ním a říct mu, podívej se, tak se prostě podívej, když ta emoce v tobě něco vyvolává, tak se podívej, kde to cítíš a prostě jenom pozoruj to místo. Jo? Nicméně, já jsem asi měl vždycky, tím, že vlastně v podstatě celý život dělám nějakou terapii, tak jsem měl asi nějaký takový, taky asi hodně rozvinutý spasitelský komplex a chtěl jsem pomáhat každému, ale de facto u mě se stalo to, že jsem plně pochopil jakoby význam toho úrazu nebo nějakého onemocnění u toho člověka. A jak už tady zaznělo minule, třeba u Petra Klapky, jak jste se spolu sešli, tak to je v podstatě jeho a my jakoby tím, že bychom do toho vstoupili, ať už v nějakém léčení, a to teď se nechci dotknout vůbec žádných kolegů, jo, ať to dělají, ale tak my toho člověka jakoby okrádáme o to, aby sám k tomu došel, proč se to děje, jo. Takže já jsem úplně ten charakter, prostě se to změnilo a když vidím, že někdo je třeba skutečně zoufalý nebo si ke mně přijde pro tu radu, tak ho samozřejmě provedu nějakým tímhle s tím způsobem, který dobře známe všichni, kteří jsme bylo to zvědomování, s tebou, bylo zvědomování nebo programu. Nebo prostě, vůbec no. O to jako přijít na to, jak se cítíme, nebo jak to jde. Jako ale jako spíš na tom je zajímavý to, že jsem de facto úplně veškerý ty alternativní metody nebo jakýkoliv způsoby léčby jsou skvělý, každý má svoji cestu, ať si to dělá, ale... To znamená, dneska, když bys měl se rozhodnout mezi to, že budeš někomu dávat energii nebo energii do toho, že budeš léčit akupunkturou, tak radši vezmeš, že půjdeš přímo do toho... Tak se s tím člověkem sednu, jako my dva tady, a řeknu, no, tak co cítíš, když si vzpomeneš prostě, nebo když se zamyslíš, tak cítím bezmoc, protože jsem na vozíčku a jo, prostě, kde to cítíš, a tak se na to místo podívej a jsou to ale někdy procesy, protože samozřejmě těch vrstev u těchto lidí je hodně. A pak skutečně já můžu potvrdit jako odborník, co si tady popisoval s tou kratší končetinou, prodlužování. Ano,
skutečně tam se pak dějou takové věci, že samozřejmě, že lékařská věda to bude spochybňovat. Ne každý si proto přijde nebo to chce. Ano, tam přesně. To je asi ta nejdůležitější věc, je říct, že prostě ty lidi si to najdou, protože oni si to vytvořili z jeho pohledu vědomí a to je to nejlepší. Pokud my tady budeme verbovat, čím lepší techniku máme, tak to zase potom, když budeme pořád popisovat a říkat, to je to nejlepší, tak to přetáhne i lidi, kteří s tím nemají nic společného a oni si řeknou, a co to je za blbost a takový. Proto my necháváme ty věci, co se týká těch Zoomů a tady toho propojení opravdu jakoby běžet. A já jsem si všiml, že prostě spousta i těch lidí, jak se teďka propojujeme nebo se setkáváme, tak ono v poslední dobou hlavně tebe a Petru oslovují i to přitahuje přesně i který třeba oslovovali dřív mě, tak teďka oslovují tebe a tam ty procesy probíhají a ty kolikrát jim dovedeš, provedeš je úplně trošku některou jinou situaci, kterou já jsem je neprovedl. To jsem si všiml, že se děje to samo i Petr Kapka. Prostě to takhle je. Jo? Že to je nejlepší impuls, že ten člověk si někoho najde, jo? Nebo že ho to k němu přivede. A to se jakoby děje, že? Protože tam to šlo vidět i ten pondělní Zoom třeba, aby bylo tam zajímavé, věci se tam dělí, když já jsem tam nebyl, tak vyloženě tě to někoho oslovilo, přitáhlo a proběhly tam jako úžasné jak kdyby pochopení a léčivé procesy, kdy konkrétně se ty lidi na to obrátili a situace se obraceli v dobrým a řešili a přišli tam takové pochopení, což bylo super. A bylo to ještě až za hranu, jako by ten pondělní Zoom, že tam byl takový příběh s maminkou, já už si přesně teď nespomínám, a jak maminka, jak to, a já jsem to úplně úmyslně, schválně, jako by nechal rozjet, že jsem to nezastavil. A protože jsem chtěl ukázat, jako by do kontrastu k tomu, jo, jinak většinou tyhle zastavujeme ty věci, jo, ale schválně jsem to udělal. Byl to fajn, to bylo moc fajn. Já oceňuji Petru, že nám to, my jsme se pak shodli, že nám to spolu fakt hodně šlo, že jako by jsme se úžasně doplňovali. Jo. Petra dávala prostor mě, já jsem dával prostor Petře. A bylo to fajn, bylo to moc prima. Takže. Ono to člověk cítí, kde ten příběh jakoby nechá a ví, že prostě je potřeba, aby ten člověk ho tam řekl celý, anebo kde to jsou jenom jako zamotané otázky v tom a stačí jí dát rychlou odpověď, že? Ale někdy je potřeba, aby některé ty příběhy, a to je dost důležitý, opravdu byly vyslyšeny. Nebo ano, už jenom tím, že ten člověk to řekne, tak už vlastně dojde k zvědomění, že jo, jedna, která když se osmělí a řekne to před tím fórem. A nemluví o tom, že spousta lidí se tam identifikuje s podobným. Ano, přesně. A ty, kteří se identifikují, tak to se vlastně objevuje i v těch komentářích, že oni prostě napíšou třeba úplně spontánně, protože ty to třeba vedeš a já si skočím do těch komentářů a tam je, jo, přesně tohle se děje mně a vlastně tím pádem je tam nějaký podobná historie, no. Takže je to úžasný, no a ještě k té práci, to si řekl zajímavě, jakoby, že v podstatě ono jako už to, že si to najdou ty lidi, tak je, já to teda tak vnímám, jo, že se tam prostě setkají se mnou a i se to potvrzuje, že i z těch lidí, kdo, vzpomínám si na pána 92 let, který byl u mě na nějaký terapii a mně to úplně přišlo po mozkový cévní příhodě, tak nějak ochrnutý na jednu stranu, ale jako docela začal dobře chodit a i ruka teda pořád se nepohybovala dobře a on tam u mě tak nějak sedí a mně to úplně přišlo a říkám, víš, proč jsi tady? A on říká, no nevím, jemu zemřela před 20 lety žena a on v podstatě ten život nežil doteďka. A já říkám, víš, proč se ti to stalo? Protože jsi si prostě nevážil toho života v radosti, že jo? Protože my jsme tady na zem přišli, aby jsme se smáli, aby jsme měli ten život v radosti a když už máme nějaký smutek, aby jsme ho jenom prošli a prostě pochopili, že i ten smutek má svůj význam, že
že prostě je potřeba ho bez nějakých emocí jenom čistě projít. Ne, no. Ne, potom vytvářet nad tím ty příběhy, jak by to, který se pak dějí na základě té emoci. A tenhle ten pán se rozplakal, protože si to zvědomil a přišel na to a byl úplně nadšený a pochopil, že ještě prostě další roky může žít. No a mně taky se líbilo, na jedním Zoomu říkal, že ty chodíš, že ty tančíš, veselíš se s těma 70, 80, 90 letýma. No i 102 máme, i 102, jo. No samozřejmě, no, protože tyhle lidi jsou úplně stejný, tak jako to bych řekl snad příhodu ze čtvrtka, která se mi teď vybavila, když jsem měl jakoby individuální terapii, prostě když jsem viděl, že má jakoby jemnou motoriku velice špatnou, tak jsem jí házel míček a ona v podstatě z 10 ho 5krát pustila na zem a já jsem jí vedl jakoby k tomu, říkal jsem, to se nic neděje, to se nic neděje. A pak tam vlastně úplně spontánně došlo k takovému nápadu, který mi přišel intuitivně. Já bych vůbec chtěl říct jakoby i ke své práci, že já ji dělám pouze intuitivně. Já nedělám žádný přípravy si na to. Já prostě přijdu na skupinu a tak, jak intuitivně cítím, co je tam potřeba, co mi přijde, tak do té skupiny, prostě ať je to skupina kyčel, koleno, nějaký pooperativní stavy nebo to, a nebo je to skupina jenom prostě nějaký kardio u vozičkářů, tak intuitivně, každá ta hodina je jiná, každá ta hodina, ale prostě tak, jak tam přijdu a to, co vycítím, že je potřeba tam udělat, ale když bych měl říct o té paní, takže velice špatná jemná motorika a já jsem dostal okamžitý nápad, říkal jsem, tak teď si to otočíme a hoď mi ten míček ty a já ti něco ukážu. A ona mi ho hodila, já jsem ho nechal 3krát spadnout na zem a 3krát jsem jí ukázal rozdílnou reakci paní 91 let. A takže mi ho hodila poprvý a já jsem byl úplně bez reakce, protože ona předtím měla tendenci vždycky, když jí to spadlo, tak to nějakým způsobem okomentovala a hodnotit. A i když jsem jí vysvětlil, ne, nic se neděje, ne, zkus zůstat úplně v klidu, buď v klidu, tak ona si neodpustila takový, a já těm lidem vždycky říkám, ale to už je zbytečný, to je zbytečný, tady to už nepoužívej, jo, ona se zůstane v klidu, ale neodpustí si to, no já jsem ale blbá třeba, jo, nebo víš jak, jo. A tak jsem říkal, no tak mi to hoď, tak mi ten míček hoď, hodila mi ho, já jsem zůstal úplně, nechal jsem ho spadnout na zem a úplně jsem jenom takhle seděl. No, hodila po druhý, já jsem na ní začal křičet. Já říkám, jak mi to hážeš, jak prostě, co pak nevidíš, že sedím tady? No. A říkal jsem, a vidíš, a tohle je reakce nějakého vzteku, to je nějaká plusová, nějaká, jakoby. A pak mi ho hodila po třetí, já jsem ho zase nechal spadnout na zem a říkám, no, to jsem celý já, to se může přihodit jenom mě, prostě jako nějakou rezignaci, jako lítost. Mm-hmm. No jo, já jsem blbej. Sebehodnocení prostě a to. A ta paní byla silně dezorientovaná jako předtím, tak jak já ji znám jako pacientka. My jsme odjížděli, já jsem si ji odvez ven a ona mi říká jako úplně jiná bytost mi říká, a vyjádřila opravdu vděčnost a říká mi úplně normálním hlasem, prostě ta realita byla změněná a ona říká, já ti moc děkuju, já jsem ti tak vděčná, asi 5krát mě poděkovala. A přitom to byla úplně normální standardní situace, ve které ona jenom možná viděla a možná si třeba zvědomila to, co je to důležitý a co už je tam navíc, který nám právě bere jakoby tu energii třeba, jo. Takže já dřív jsem i býval unavený, teď dneska už nevím, co to je. Já jsem dneska 6 hodin řídil za tebou bez jedinou přestávkou na čůrání, což už není tak typický, když je člověku 20, tak samozřejmě, že to jde lehce, ale...
No a tím se dostáváme nejenom k těm seniorům, ale k tomu, ty máš dceru 9 let, 8 let. 8, ano. 8. Takže jak bereš, dneska, jak bereš ty bytosti, ty malí, ty noví, kteří tady přichází, ty už se nenechají tak manipulovat. No tak jednak se nenechají manipulovat, ale jednak samozřejmě, jak už tady říkal František, tak František Lapka, tak vlastně to je, to jsou nový modely dětí, které přišly na tuhle planetu už naprosto. Oni všechno ví, oni všecko, já bych tady mohl říkat spoustu příhod s nima. A to ví znamená, že nejsou natolik inteligentní, to je ne, ten přirozený instinkt. Oni mají takovou intuici, ano, oni mají takovou intuici, oni z nás všechno vycítí, za prvý všechno vycítí, když jsme smutní, když prostě něco prožíváme, takže oni jsou schopni nás léčit ano, a pomoct nám. Ano, jsou nad věcí, ano, protože nepřebírají ty programy a už do toho nevstupují, to je jedna věc a ukazují nám, jo, jak bys to viděl. Ano, ano, ukazují nám. Já to mám úplně stejně jako František, to znamená, my jsme dvě rovnocenné bytosti, my se na všem domlouváme, to znamená třeba mně se nechce ven, ale vím, že ona má jít ven a říkám, tak jí prostě řeknu, hele, tak co bys chtěla dělat? A ona třeba sama řekne, ne, budem si radši něco hrát, je tam zima, mně se nechce. Dokonce i si vzpomínám, že jednou, a není to tak dlouho, tak jsem se pokoušel to nějak přemoct, a šli jsme a došlo k takové příhodě, že nestrávila úplně jakoby snídaní a jo. A stejně jsme se vrátili, takže jakoby já jsem se snažil to nějak, aby dítě mělo pohyb, ano, jakoby, ano, ale ono to správné. Ale udělal to správné a ono to dopadlo prostě úplně jinak. Takže ano, současná tahle generace, ta za prvý všechno ví. Takže i třeba co vím od nějakých známých, že nemá ani smysl, a vím příklady i těch opravdu dětí, teď se mi vybavuje jedný kolegyně, dcera, která prostě trpí jakoby poruchou nesoustředění z hlediska psychologických nějakých výzkumů. To jsem taky měl. A ve školce ne, to je hodně zajímavý případ. To je kolegyně teda, která pochází z Ruska, která se mnou pracuje. To fyzioterapeutka. A jenom tak spontánně dala dítě, že by jako chodila na hudebku. A ta její asi pětiletá holčička, nebo čtyřletá holčička, pětiletá, myslím, že je předškolní, tak si vybrala bubnování bicí. A učitelka si ji zavolala asi po druhý nebo po třetí hodině a říká, vy máte geniální dítě. Ale počkej, tam je hodně zajímavý to, že já jsem to jakoby prohlíd celý ten a já říkám, no ale to je přeci úplně jasný, ona nechce ty ostatní děti poslouchat. Jo, my jsme si koupili nový auto a co mají vaši rodiče za nový domeček a to, a ona to nechce poslouchat, ona žije plně v lásce a taky jsem týhle kolegyni, která taky je na cestě, teda jediná z týmu 15 lidí, tak jsem jí poradil přesně tohle, co dělám já se svojí dcerou, říkal jsem, ode dneška už nedělej nikdy to, že řekneš dítěti, tak a teď si běž uklidit do dětského pokojíčku, ale běž nám s ní a řekni, pojď, udláme to spolu a domluv se s ní na všem, protože... A je dobrý se třeba i domluvit, jak by to chtěla, ne uklidit podle našeho pořádku. Ano, přesně, přesně. Udělej třeba, to je takhle. A my to tak teda děláme a máme jakoby úžasný vztah s dcerou. Je to krásný prostě. To. Super, co bys chtěl teda na závěr tak nějak do toho éteru diváků nebo cokoliv? Napadá ti něco? Tak já bych chtěl vlastně vyjádřit obrovskou vděčnost všem těm lidem, kteří jsou s námi nějak v propojení a který rozhodně bych chtěl poděkovat tobě, prostě, protože to vlastně... To si můžeme poděkovat vzájemně, já tobě. Ne, opravdu já teď, protože ty jsi byl první, kdo mi otevřel cestu k odpovědi na moje otázky, které jsem měl od dětství. Tak jako já jsem dneska schopný je odpovědět svýmu dítěti
zcela kvalifikovaně, tak ty jsi byl první, kdo mě dal ty odpovědi, proč ten svět, jako ve kterém chci vidět a mít tu potřebu lásky, aby se ke mně dostala a aby byla tak mezi všema lidma, tak ty jsi byl první, kdo svým prohlédnutím celé té hry, a nejenom tím, ale tím, že jsi šel prostě ještě až za to, tak bych řekl, že tvoje jakoby geniální myšlenky, které sám jsem si převzal od tebe a který používám, a to je prostě, že všechny klíče máme v sobě, že všechno je jenom nějaká naše, a že všechno jsme si vytvořili my, a že venku nikdo není, který tímto citátem já jsem si vyřešil prostě vztah ke všem církvím a ke všem hledačům v astrologii a podobně, jo, že skutečně a nějaký mimozemský civilizace a prostě všechno, že de facto my, když se dostaneme do toho stupně osvobození a jsme v té lásce, tak vlastně my všechno vytváříme a dokážeme všechno ovlivnit, to je teda to důležitý, jo? Dokážeme si vytvářet svoji realitu, no. A že každý, kdo nějakým způsobem převzal tu odpovědnost, pokud bych měl projít jakoby ty kruhy lidí, tak Jirka Ledvinka, který přišel s geniální myšlenkou, vyber si, jaký chceš balíček a dovol si to, vezmi si, jaký chceš, jenom ty to určuješ a jenom ty to ovlivňuješ. Kdybych se zastavil u Petra Klapky, u kterého jsem zaznamenal teda naprosto úžasnou myšlenku z vašeho setkání tady u Petra, vemte si svůj život zpět, až k Františkovi, který prezentoval obyčejný život v radosti, kde vlastně všechno je radost, pokud... A třeba k Petře, která přišla s úžasnou myšlenkou, to nejsi ty, to je prostě, to nejsi ty, to si tam vůbec nedávej, takovouhle věc. No tak já bych asi řekl, že vlastně, a myslel jsem na to dneska na cestě, a tak mi to, že mi to skoro zase jako úplně rozbrečelo, jak to je silný, že vlastně my jsme nic a všechno a jsme jenom láska. A každý je jenom láska, jo. Každý je jenom prostě bytost lásky, no. Tak to je úžasný slovo na závěr. Já poděkuju tobě, že jsi vzal na sebe tak dlouhou cestu a že jsme se tady potkali a že si to ještě užijem ten víkend a doufám, že si to zase budeme užívat spolu někdy ve větší skupině. Teďka jsme to zase mohli sdílet tady v tom rozhovoru a tím se to rozšíří zase na naše diváky, anebo na ty lidi, většinou to nejsou ani diváci, co jsou tady na tým YouTube, ale to jsou nějaké spřízněné duše, s kterými se to můžeme užívat. Protože některé ty akce a ty věci a to propojení k ním dochází čím dál víc, tak jsou úžasné a jak říkám já, mě to naplňuje každý den. No, mě tohle, taky. No a já děkuju tobě samozřejmě, moc jsem ti vděčný za... To sobě, ty jsi to vytvořil. No a ty jsi zase vytvořil mě. Vědomí. Super.